to. Nezabije. Ne. Točíš? Teď si jde ta pojedenca. Sám si vlast. Počkej, bach. Osilo, kocínu. Stačí trošku zatlačit, co? Ty nemáš oheň? Já jsem si sám tak hrabek, vole. Myslím, že ty budou se to blížit. Pojeď! On je tak v pátek nebo sobotu. Tak říkal, ne? A bože si založit nějakou stránku, a to je píčo, na tom nikdo nevíte. Tak každý si založit. Ty píče. To je v nebezpečí, ne? Kurá, to bylo pomalý. A už jim dobře, co? Jste zmrdil ve mně nějaké to. To je hrozně pomalý. Veď? Jo. Dobře. Jsi nějaká vyzvete, na to budem čekat půl dne. Dobře. A dobře, jak kurá. Co? Když mi prdeli, že já ti... Jirko, vole, ale dobře, vole, kdyby se sám nemrdl, jako ty. Možná to možná dáváš z těch mladších nejlíp. To aspoň teď to, ale dobře. To nehodí, kurva. Když vole, tak vole, jsi neschopný. To by se takhle... Jde drž, úplně, že by se tady něco. Ve, vole, tam nic není, vole, štípe tam, kurva. Jo, to je, tady ten malý parchan. Kde? Tak já tě půjdu. Pojď si kolem, dělej. Seru na nohy. Tak král, tak už je. Ale tady byl taky stál za to. Tady ten, tam bylo mnohem krásný. Kej bacha. Ne, do prdele. Myslím si, že to nikdo nenatáčí. Posereš to, čuráku, posereš to. Vidíš to, musí ho vyhrt. To nemáš brzdy, jo? To dá. Co nebudu, že jo, tyhle. Já otravuj. Prosím. Žij tvůj rytmus, kumpenu! Žij tvůj rytmus, kumpenu! Jsi se pisar, viď vole? Jak to bylo, piču? 180! Ej, pojď to zkusit tady od... Závada! Ne, on mi tam kvěj! Slyš jsem to! Ale! Vidíš to? To vám mám, jo, ne? Hej, pojď, čuráku. Měl konečně právě chci domů? Majnovic, vole, ty se rozsekaj. Dobře. Berkis, vole. Ten to dá, to je čurák. Tak. Po dopadu!
šesták, vole. Ty vole, cítím, jak mi ho vytáhnu. A šuplama. Pojď, Pavlíku! Pojď! Čuráku malej. Dělej! Šlapej, šlapej! Skáče, dobře. Kuny, vole. Piča. Hej, a brko, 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 drž to, brko. Šlapej, víc, víc, víc. To je čura. Tak pojď, Majlu, pojď. No tak jezdí tu, jak já. Já taky, vole. Jo? A to dobře, a vyskočím, že tě mám prosím. No pojď, přidej! Ty skočíš to rozhodí, ne? Já skočím hovno, když skočím trochu. Pojď, brko, přidej, přidej, přidej! Šlapej! To náš! Už nám vidím, vidím, či to nahoru dostanu. Jo, pojď, dokud jsem. Nejde na velkej. Pojď, prosím. Jdi, Honzo. Já vás to natočím. Ne, rozjetej. No jasný, no, to nás je. Čupi, chvíravej, chvíráku. A pojď, Honzo, pojď! Dále točím by tu tlamu. A jo. Jo. Ty krat! No, my tě vidíme. Ty krat! Stopni si! Skočí celý, vole. Ha! Až dojedeš? Automáčky.